jam forgesis, malfidele, vane, ir promesis. Kiu ja forgesi, ne hesitas, tiu la felicio, se meritas. Kiu ha forgesas, acia coro, en dorno shangicias al flor. Kiu forgesadas, pecas grave, kai li sen consolo restus prave. Esperanto je krásná, libozvučná a bohatá řeč, stále si vyjí, přijímají se nová slovíčka, na to existuje Akademie San Marino. A esperanto se zalíbilo také režisérovi Acherovi, který si esperanto zvolil pro svoji operu, kterou uváděl v Národním divadle. A nyní tato opera měla předčila očekávání, měla velký úspěch a pan Acher už pracuje na dalším svém díle esperantu pro Národní muzeum. Já bych vás chtěla pozvat do Muzea Esperanta ve Svitavách. Je to vlastně jediné muzeum v České republice. Když to vemu v rámci Evropy, je Esperantské muzeum ve Vídni, které je součástí Národní knihovny. A ještě je Muzeum Esperanta Grey, což je ve Francii. Další velká muzea Esperanta nová jsou v Japonsku, v Japonsku a v Číně. Naše muzeum navštívili i američtí lingvisté ze Santa Catarina. Zajímala se o Esperanto, o to, jak je tento jazyk, jak je podporován v současnosti a jak byl podporován v minulosti. Řekla bych, že v minulosti, jak se říká nyní v totalitě, bylo Esperantu přáno více než jen nyní. Nyní se orientujeme trošku jinam a takové to přátelské soužití se z naší společnosti vybrá.